Nazdar švede, co tady tak posedáváš? Flaška, čau. To víš, že první věc za dveřmi na Slovácku. Tak já už tam předstihem jedu. Jo, super. Těšíme se na podporu, ale nechybí ti něco? Co bych zapomněl? Peníze? Černobunu vjezdovou mám a lístek taky. Co by mi chybělo? Kámo, zapomněl jsi na to nejdůležitější. Flaška, šála, to jsem zapomněl. Čau. Díky, bracho. Nebuď jako Švéd, nezapomeň svou šálu doma. Uvidíme se na Slovácku.